Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u dnešního tak trošku netradičního videa. Jak všichni víte, náš kanál již před nějakou chvílí přesáhl onu magickou hranici 500 odběratelů. Popravdě, momentálně v tuto chvíli, co vytvářím tento kousek na náš kanál, tak číslo našich odběrů je neuvěřitelných 521 kousků. Což je pro mě, abych pravdu řekl, absolutně neuvěřitelné číslo a z toho důvodu mi nepřišlo vhodné vám poděkovat pouze ve videu, kdy by to obsáhlo nějaký 2-3 věty a pak bychom se vrhli na samotný gameplay, ale řekl jsem si, že by bylo asi lepší se tak trošičku zaměřit rovnou na samotné video, které by mělo za úkol vám poděkovat, protože tohleto už je pro mě něco absolutně neuvěřitelného, něco, čemu sám nevěřím. A proto jsem si prostě, proto jsem si řekl, měl by si udělat něco více, kamaráde. Mnohem více. Zaexperimentuj. Vyzkoušej něco nového. Co naplat, že první pokus bude jakoby k ničemu, že to nebude kvalitou úplně žádná bomba, nebude to žádná pecka. Ale co? Je to první pokus, je to první video takovýhle formátu a je přeci jenom čas někde zlepšovat. Ne všechno, co člověk vyzkouší na poprvé, tak je nějaká topovka, no ne? Tak právě proto jsem se rozhodl vytvořit takhle kousek, kde kamera bude zabírat mě, kde bude prostě mikrofon a jo, vyzkouším hod prostě něco nového, ale hlavně pro vás. Napsal jsem si scénář, momentálně ho ignoruju, koukám na něj, nečtu ho prostě, melu zase z patra, mu to tady krásně rozepsaný. Jo, zase mluvím tak trošku bokem. Každopádně, abych tomu dal nějakou tu korunku, to, že dělám takto video, určitě neznamená, že bych vás chtěl nějakým způsobem ochudit o slíbený speciál ve formě natočení mého chytání, co se florbalu týče. Abych pravdu řekl, kamerku, co právě využívám, kterou se právě natáčím, ano, touhletou, což je Lamax X10.1, kterou jsem právě pořídil pro účely daného speciálu, už jsem ji zkoušel, přesněji bylo to s touhletou mojí helmičkou. Nevím, jak dobře jde vidět, protože tady nemám zpětnou odezvu, jak vypadá záběr, s tím, že kamerka je někde v téhleté části samozřejmě zevnitř, tudíž mi to dává úžasnou možnost ukázat vám později záběry přímo očima brankáře, což si myslím, že je absolutní paráda a úplně to tomu přidá jiný zážitek, jiný feeling a řekněme, že i hráč jako útočník nebo obránce si může uvědomit, že střela, která zdánlivě vypadá jednoduše, kterou by mělo pokrýt i nemluvně, tak byla ve skutečnosti velice, velice zákeřná. Velice zákeřná. A ať už díky sloně, rotaci míčku, či rychlosti střely. Přece vidět střelu, jak letí od vás, je úplně něco jiného, než vidět střelu, jak letí přímo na vás. Ale kolikrát díky poloze kamery není vidět celá situace nebo celý průběh zákroku. Z toho důvodu bych ještě rád pořídil jednu kamerku, když by byla umístěna v pozadí brány, v horní části k zachycení veškerých okamžiků. S tím, že ve videu by se proměnily pohledy obou zařízení. Což si dle mého myslím může být velmi, velmi zajímavé. A už teď se těším na vytváření takovýchto videí, jež by mohly být denním chlebem tohoto kanálu v případě zájmu. Což samozřejmě, jak už název předpovídá, záleží jen a čistě na vás. Ale na videa takovýhle formátu se můžete bohužel těšit až na nový rok, ale mohu vám s garancí slíbit, se 100% máte na co těšit. No a tímto bych uzavřel tak nějak vysvětlování této situace ohledně speciálu za 500 odběratelů. A vrátil bych se teď zpět k původnímu tématu
Abych pravdu řekl, ani nevím, jak bych vám měl poděkovat za za to, co jsme za to, čeho jsme společně dosáhli. Je to opravdu, opravdu neuvěřitelné pro mě. Já jsem si popravdě myslel, že za rok natáčení se dostanu na 100 odběratelů, maximálně na 200. Ale i to mi přišlo příliš, hlavně když vezmu potaz, jak vypadaly mé začátky. Jo, prostě, kromě přátel mě nikdo jiný odběr neměl. Ale pak to pomaličku začínalo narůstat, už během mojí první série, z hry Days Gone, která jejíž první epizoda měla, myslím si, že 100 zhlédnutí asi za měsíc, což už jsem si jako říkal wow. A popravdě, kdyby každý z těch lidí dal odběr, tak si myslím, že teďka jsme na to tak trošičku jinak, ale tam v tom hráli, myslím si, že jiné věci. Ku příkladu, že kvalita nebyla zrovna žádná velká hitparáda. Jo, ku příkladu, jedním z kamenem úrazu bylo to, že jsem dělal pravidelně hodinová videa. Nikdo to může mít rád, nikdo naopak ne. Já třeba, když jsem se dřív hodně koukal na Let's Play, jsem zbožňoval, když byly hodinový videa, protože za ta půl hodina mi přišla strašně krátká. Já jsem nimi pomalu žil. Ale dneska už tomu bohužel tak není, jsou lepší jaký ty menší, kratší videjka, jaký rychlejší. Protože lidi spěchají, chtějí to zlíno co nejvíc, chtějí to udělat co nejvíc. A to bohužel, když strávíte hodinu na videu, víte to samo, já sám to nestíhám, když takovýhle věci jsou. Další věcí je určitě, že jsem měl velmi, velmi nekvalitní mikrofon. A taktéž obsah videí dost zaplňoval nezáživný obsah, jako dlouhé cestování bez jakékoliv akce. Ale poté jsem se z tohoto důvodu naučil používat v PlayStationu aplikaci PlayStation Share a začal jsem se alespoň malinko věnovat střihu. Bylo to mnohem lepší, tedy alespoň co se pro mě výsledné kvality týkalo. No a ale nebylo to úplně nic moc extra. Nebylo to nic moc extra. Protože přeci jenom to stříhání není úplně ideální, protože vy si vyberete danou část, musíte vyrendrovat, pak si vyberete druhou část, musíte vyrendrovat. A to, co jsem nechtěl, byla přesně mezi tím. A pak ta jakoby zmizí tím, že vy ty dvě části, co si odrendrovali, musíte vyrendrovat k sobě. Takže si uděláte 3 rendry, když to pak jednou výsledný. Takže doba je strašně dlouhá a když člověk dělá víc střihů, tak to video bylo na celý den. Což popravdě jako z půlhodinové epizodky nechcete, aby vám prostě trvalo celý den. To prostě není hodné. Ale pak pro mě přišla taková menší revoluce a to díky mému kamarádovi, jež mi dopomohl s grafikou mého kanálu a díky němu jsem se dostal k úžasnému programu Premiere Pro, který používám dodnes a opravdu mi velmi, velmi pomáhá. Kolikrát to používám jenom čistě, že tím protáhnu tu hru, ale nikdy ten střih je prostě fakt bombový. Je to rychlý, přesný, funguje to náramně. Celkově si myslím, že kvalita našeho kanálu se za těch úžasných 8 měsíců nehorázně zvýšila. A abych pravdu řekl, natáčení videí pro vás mě baví stále více a více. A to hlavně díky vaší neskutečné podpoře, jež jsem myslel, že jen tak mít nebudu. Velmi, velmi vám za to děkuji a ačkoliv vím, že to není dostatečné, opravdu si vážím vaší podpory, moc vážím a doufám, že se vám má tvorba bude líbit i nadále. Jsem popravdě velmi, velmi hrdý na to, že se u mě vytvořila taková komunita. A není den, kdybych z toho neměl takovou obrovskou radost. Prostě pokud jsi se kouknul na ta moje čísla, ať už to se odběru týče, to neskutečný, třeba série NHL, ty její zhlédnutí, poslední 30. epizoda, moje narozeniny, kde tomu myslím si, že i trošku dopomohl pan Snoop Dogg, takže díky, díky. Prostě má přes 500 zhlédnutí, myslím, že 550. A naše první video z NHL přesáhlo 5000 zhlédnutí. 5000 zhlédnutí. To prostě obyčejný gameplay video. Není vtipný, není nějak bravurně udělaný. Je to prostě jakoby normálně, to co dělám celou dobu. Není to žádná pecka. 5000 zhlédnutí, to je neskutečná paráda. Celkově NHL strašně vyzdvihlo.
náš kanál. A celkově bych právě i v budoucnu to chtěl spíš orientovat do té brankářské části, že bych jednak natáčel videa, kde sám chytám, chtěl bych dávat sám tipy, triky, rady, jak to jenom půjde. Tady by to možná i mohlo trošku zavánět tím, že by to bylo něco podobného, jako dělá Charlie Greenberg. Ale myslím si, že úplně až takhle stejný to nebude. Ale uvidíme. Myslím si, že až takhle do toho nepůjdu. Mám určitou představu, nevím, jestli to zvládnu. Vyžaduje to ještě hodně učení se samotným premiérem. Což popravdě, když to jde, tak do toho jdu. Ale ne vždycky to úplně vychází. Všem věřím, že se něco takového povede. Jo. By bylo asi tak nějak všechno. Já jsem si tady momentálně ironicky tak hodinku, přes hodinku a půl psal scénář, co tak nějak všechno řeknu. Ve finále to dopadlo tak, že jsem se jenom inspiroval a koukal jsem se bokem tak nějak, co bych k tomu asi tak mohl doříct. Neřekl jsem asi některé věci, co bych rád řekl. To se s tím až za chvíli. Osobně už tohle video, ale přetáčet nebudu. Původní scénář, co jsem si napsal, měl stránku a půl. A docela dobře jsem to skrouhnul, řekl bych, aspoň jsem nemluvil moc bokem do větru, i tak, jak vidím, tak z toho máme 11-minutový video. Uvidíme, jak to bude vypadat, uvidíme, jak budou vypadat záznamy z kamery, uvidíme celkově, jak to bude vypadat. Mám tady dost lidl osvětlení, kdybyste viděli, jak to tady vypadá momentálně, tak se asi budete za břicho popadat, protože nemám tady uklizeno, tady bordel jako svině. Natáčím přes akční kamerku, něco, co by tak být nemělo. Vidíte můj mikrofon, vidíte jenom moje torzo, protože ještě se úplně nechci odhalovat, to by možná bylo i za 1000, ale ani tak vám to nechci slíbit s tím, že jestli teďka mě kamera v nějakým ohledu bytě trošku vidí, tak ouvej, protože na to se můžu rovnou vypadnout. S tím, že doufám, že nebudu mít nějak hodně posunutý audio, lomeno obraz, protože ono přece se synchronizovat to není úplně sranda, protože mám bokem obě dvě věci. Ale co se dá dělat. Každopádně, dámy a pánové, já bych vám strašně, strašně rád ještě jednou poděkoval za vaši neskutečnou podporu. Opravdu jsem nečekal, že 500 odběrů zvládne, popravdě s tím, jak to ještě roste, bych se vůbec nedivil, kdyby jsme zvládli vytáhnout 550 odběratelů do konce roku, ale není to něco, čemu bych obzvlášť věřil, ale myslím si, že bychom to ještě mohli zvládnout. Ale no což. Ovšem je tady ještě jedna věc, než toto video završím, a to, aby se mi dovolili, abych vám mohl ještě popřát všem krásné vánoční svátky a šťastný nový rok. Ať se vám splní všechna, opravdu všechna vaše přání, provází vás štěstí a síla v novém roce. A taktéž, což je velice důležité, bych rád popřál brankářům mnoho úžasných zákroků a celkově ať to chytá. No a střelcům, ať to tam pořádně padá. A góly a asistence, ať se jen hromadí a střádají jeden gól za druhým, jedna asistence za druhou. Prostě ať se to tam sází, ať se všichni zlepšujeme, ale hlavní je nezapomínat na to, že radost ze hry je to hlavní. Na ničem jiném nezáleží, než na tom si tu hru pořádně užívat, jakmile vás to nebaví. Není to ono. Nebudete se chtít tak moc zlepšovat, ani se nebudete tak moc zlepšovat, když vás to prostě nebude bavit, nebudete to mít rádi. Naopak, když tomu tak bude, všechno bude samo. Vím to sám, z Florvalu jsem zase absolutně nadšený, jsem z toho odvařený. Kolikrát mi 4x týdně zahrát si je prostě málo. Ale moje kolena říkají, ne, my 5. den nedáme. Zabiješ nás. Teďka jsem si musel pořídit koňskou výživu na klouby. Protože fakt nestíháme to opravovat. Moje vazy docela trpí kvůli tomu a klouby taky, takže to budu muset asi trošičku ještě vykrotit, ale musím říct, že za tu krátkou dobu, co zase chytám, je progres nehorázný. Doufám, že mi vyjde zapsání do týmu, který hraje nelicencovanou soutěž, abych hrál alespoň nějakou tu pralesní ligu, mě by to v pohodě stačilo. A pokud mě vezmou, tak snad se nám povede ještě titul. Nebo titul, a bude vyhrát ligu. Ale to se uvidí, to
se uvidí. Každopádně, dámy a pánové, já bych tohle už pro dnešek završil. Ještě jednou vám moc děkuji za veškerou vaši podporu. Je to nehorázné, je to opravdu nehorázné, jak úžasné to je. Ani nevím, jak vám za to poděkovat popravdě, takže doufám, že má videa a má tvorba pro vás bude více než dostatečná. A já vám tedy strašně moc děkuji. A uvidíme se zase u nějakého toho dalšího kousku. Takže zdarec, dámy a pánové.